Capre sunt! To beru! Teď nebudeš dýchat ani další minuty. Vy jste si fakt vážně myslel, že je mrtvej celý rok? Degeneruje. Asi před tím rokem začal natáčet úplně někam jinam. Na takovou pofidernější stránku. Ve skutečnosti dělal úplně něco jiného. Ale ještě tady něco chybí. Intro. A ty si myslíš, že mě jen tak vymačeš tou svou zbraní? A tak děláte si srandu video po roce a už druhý Petráček vrtu. Mě strkáš. Normální, tyhle. Jinak bychom měli určitě tedy pokračovat BS-ku. Jedeme dál. Určitě jste zvědaví na BS. Tuhle roli má přece já, ne? Co to zase? Už se. Nic nestane.